holky. Půj. Agnes, ke mně. Sedni, taky. Sedni, se. Tak je hodná, no. Ještě kulka. Stará mama jde taky? Tak je hodná, no. Tak volno, volno. Volno, agi. Volno, agi. Volno. Ano. Ale šikovná, ano. Thank you.
Tak holoubci, pojďte. Hele, tam nejde, tam bych se to... Pojďte zpátky. Pojďte, holčičky. Holčičky... Jsi holčička? Dobře. Tak pojďte. Jdeme pomalu zpátky, jo? Ty se zbála, ty jsi mě neviděla. Bála ses, jo.